druhy krátkodobých produkčních funkcí. Rozlišujeme několik základních druhů krátkodobých produkčních funkcí a následně jejich kombinace. Produkční funkce budeme rozlišovat podle toho, jaké vykazují výnosy z variabilního vstupu. Prvním druhem je produkční funkce vykazující rostoucí výnosy z variabilního vstupu. To znamená, že každá další jednotka práce je efektivnější než ta předchozí. Když se vrátíme nazpátek k našemu zemědělci a pokud bude jeho produkční funkce vykazovat právě rostoucí výnosy z variabilního vstupu, znamená to, že první zemědělec vyrobí 10 tun, druhý zemědělec 12 tun a třetí zemědělec třeba už 15 tun a tak dále. Tedy, jak vidíte, výstup roste rychleji než variabilní vstup. Produkční funkce, která splňuje tyto podmínky, může vypadat například následovně. Kdy to A značí množství fixního vstupu. A už jsme to předtím řešili, pokud budeme totiž předpokládat, že výstup nemůže vzniknout, aniž by byla zapojená práce, tak to A bude rovno nule. Jestli jste teď trochu zmateni, tak koukejte, protože pokud bude A například 3, já nevím, 3 traktory to budou, a L bude rovno nule, tak my vyrobíme díky těm třem traktorům nějaký 3 kusy, já nevím, 3 tuny obilí, aniž bychom použili práci, což je hloupost. Takže my budeme předpokládat, že A je rovno nule. Tedy naše produkční funkce bude vypadat takto. Kdy to B a C jsou nějaké konstanty, třeba to je dvojka, pětka a tak dále. Tak a průměrný produkt práce pak vypočteme, že vydělíme produkční funkcí prací, akorát to se mezi sebou vykrátí, že jo? A mezní produkt práce vypočítáme tak, že tu produkční funkci zderivujeme podle L. Tak a teď si ukážeme rostoucí výnosy z variabilního vstupu graficky. Horní graf ukazuje produkční funkci, která vykazuje rostoucí výnosy z variabilního vstupu, tu jsme odvodili předtím, nebo respektive jsme si ji zapsali předtím. A dolní graf nám bude ukazovat vývoj mezního produktu práce a průměrného produktu práce. Obě rovnice jsme odvodili v minulém slajdu, kdy jsme vlastně vypočítali, a díky tomu víme, že obě přímky vycházejí z bodu B, například to bude číslo 3. Doufám, že víte proč, že se jedná o lineární funkci. Mezní produkt práce táhne průměrný produkt práce nahoru. Jelikož MPL má směrnici 2x C a APL pouze C, tedy MPL roste 2x rychleji než APL a proto je strmější. Si pamatujte, že vždycky bude ta mezní veličina táhnout tu průměrnou veličinu a buď nahoru nebo dolů.